Vítejte na mém YouTube kanálu. Welcome on my YouTube channel. So, these fans, this is a very simple trick how to disassemble or to dismount the main plate of a turntable when it fits on the cone attachment. Tak přátelé, tohle je velmi jednoduchý trik, tip, jak sundat hlavní talíř gramofonu, když sedí na konusu, na kůželu, jo? Protože někdy to tam sedí tak fest, že jako to není sranda rozebrat. In this case, it's the turntable CEC BD 2000 from Japan, 70s, really not bad turntable. But the same case is by the turntables Tesla, turntable, one type, Tesla MC 600Q. The main platter fits by this type so well, it's impossible without damage to put the main plate up. So by this case I had the plate up, so it doesn't fit so hard, but the tip is take the hairdryer from your wife, put the heat on. Heat the main platter, the metal, it must be the main platter from metal. This is metal alloy, the alloy goes. So, and then it goes very simple up. Jo, takže přátelé, velmi jednoduchý, vemete od manželky skoupelný fén, nahřejete talíř, ale musí to být samozřejmě kovový, jo? Ne, když to je nějaký plastový talířek, jo? Ale pokud to je z kovový slitiny, stačí zahřát, ono se to roztáhne a šup. Tohle mě v podstatě zachránilo tu MC600, protože fakt jako sundat z MC600 talíř, který tam sedí 20-30 let, prostě fest, a jo, tak to byl docela problém. Tady to jde lehce, jo, protože já už jsem ten talíř měl několikrát sundaný. Ale jako příklad to může sloužit, jo. Tady kůžel klasický. So, you can see the cone here. So, thank you for watching, thank you for subscribing my YouTube channel.